Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keepera z nového DLC Game of Crown. Dnes nás čeká taková spíše pracovní epizoda, protože já nemám nic připraveno a není kdy, nebo spíš takhle, rozhodl jsem se natáčet a zjistil jsem, že nemám nic připraveno, tak už jsem se rozhodl prostě natáčet a jdeme dál. Budeme pokračovat, takže budeme dělat spoustu věcí, ať si to taky užijete někdy. Protože to dost často přeskakuju tyhle věci a jo, my budeme teďka nakoupit co? Krávu a slepice a podobné věci. Tyhle ty dláta musíme vyrábět, takže jdeme na dláta, hele. Jdeme na dláta. Já můžu zlatý přeměnit na zlatý, to je... Ta? Použít zlatý dláto a budu mít 100% zlatý. OK, to se vyplatí. OK. Dobrá, pojďme si držet všechny palce a ocasy, teda oslí ocasy, abychom získali co nejvíc zlatých dlát a měli tak splněn tento úkol. Teď mi tady někdo se připojuje ve Steamu do hry a já nevím, co jsem získal. Děkuju, kdo to byl. Přiznejte se, ať vás můžu odebrat z přátel. tak, máme 3, 4. Jediná skvělá věc na tomhle, jak to funguje, je, že nemáme čočku. Ne, že vám to vrací ty stříbrný, když neuspějete v podstatě, protože na stříbrný máte 100% šanci, na zlatý máte 70% šanci, takže to je jako jediná taková útěcha trošku. Ne, já tu nemám víru. Jak to, že tu není víra? Vy malověrní, bezvěrci. Počkej, ale kde já mám víru teďka? Kde se ženu víru? Až zítra je kázání, to se mi nelíbí. Normálně já už to vidím, že tahle epizoda dopadne tak, že já budu muset dělat střihy v tom. Budu muset tady něco udělat, čekat hlavně spíš teda, to bude to asi nejzásadnější. Hele, víro. Počkej, tady není víra. Fuku, tady taky není víra. Nesklamání je neskonalé. Nesklamání je obrovské. Hele, počkej. Nemůže se někdo vyspovídat, nedostanu za to víru. Já vím, že za to dostanu příběh, ale na příběh Pserpes, ne, ten jejich, ale někdo se vyspovídal. Yes, jedna víra. To se vše, to je, počkej, příběh. Stržte si zpověď někam. Víte kam? A to mě se nezajímá. Hele, 5x zdráva z Maria a oče náš a však to víte. A one, hele, můžete udělat cokoliv a stačí říct tyhle ty básničky dokola a ono vám je odpuštěno. To je přece, tak to má být, ne? Takže... Pojď! Zlatý dláto! Zlatý dláto, pojď! Yes! Takže máme 5 zlatých dlát. Jihý, já mám zlatý jabko. Ale jsem totálně, absolutně a naprosto bez víry. Jsem bezvěrec. Takový bezvěrec. Hele, to bych mohl vystudovat, co? Prostudovat. Ta botu nemůžu prostudovat, plášť, jo. To jsou mi věci teda. Dobrá, já nevím, co si nechat. No, ty. Hele, co víš, to dáme do toho. Počkej, jak to uděláme? Takhle. Tak. Tak. Můžu dát batoh do batohu? Sam pohltí batoh. Já nevím, jestli to mám dát sem, anebo to budu potřebovat. Steel sword. Hele, počkej, já potřebuji ty steel meče, že jo? Pom, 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 pom. Create a rack of swords. Ah, yes. Oh, very nice. My počkáme do zítra na kázání, to bude jedna věc. Tohle máme hotový, taky to tam půjdeme dát a mrkneme se, co potřebuji, teda jaký potřebuji ty meče. Když už jsme u toho. Meče. Zde? Yes. Steel? Yes. Potřebuji tyhle věci?
Yes. Tohle se dá jenom... Fuck. Koupit. Aha, to se dá koupit vlastně. A já můžu koupit, on říkal, že to můžu koupit od koukola ty meče, no, otázka, jestli chci kupovat, anebo si s tím uděláme. Koukol je v noci, že jo? Třeba teďka narazíme na koukola, nemá, počkej, koukol, koukole, kde seš? Tady seš. Zkusíme tam zajít, on by tam mohl být. Potřebujeme asi 5 těch ocelových mečů, protože co jinýho můžeme dělat za meče? Tyhle super, a ty nepotřebujeme, tyhle si potřebujeme, myslím, že. Takže, jep, takže tam zajdeme, půjdeme k mrtvý kobyle a půjdeme dál. On je někde u té pevnosti, že jo. My jsme teďka tady a on je někde tady, myslím, že. Takže to vezmeme ještě doprava. Ježiš, lektvar rychlosti vyprší. Za 3, 2, 1, teď. A můžeme koupit... Výborně, tak to jsme splnili. Dvě vejce, ale aspoň dvě. A já je mám v tom? Nemám. Oni se magicky teleportovali. Slepice, to je super. Astrolog jde domů. Nazdar astrologu. Koukole, kde seš tady? Někde zalezlej za stromem, co? Číháš za bukem? Nebo za dubem? Tady je. Hrváč jeden. Tady je taky paměťová mlha. Obchodovat. Tak, vobludo. Dej mi meče. Raz. Počkej, on má jenom jeden. Okej. Proč nemáš tyhle? Proč nemáš tyhle? Dobrá. Tak aspoň jeden, no. Tak máme dva, tak tři vyrobíme ještě. Jesus. Paměťová mlha, pojď sem. Co pak tady bude? Lord Commander a nějací vojáci z horské pevnosti zde byli. Lord vynesl rozsudek a někoho oběsili. Jorik! Takhle zemřel. Co to sakra? Ne, oni pověsili dva Joriky. Jorik měl dvojče. Dam. Ok. Jorik měl dvojče, zajímavé. Hele, ty jsi co? Ty jsi dřevorubec. Počkej, doufám, že nechodíš spát. Pojď sem, ty máš klacky, že jo? Fuck! On spí ve stoje, no. Okej, dobrá. Nejsou tady nějaký... mlžný vzpomínky? Ne, keře jsem chtěl teda, ale nic dobrý. Nebo ten druhý to prodával vlastně. Ten šel spát, okej, tak nic. Ukaž, co skrýváš. Tres pochrupoval u ohně, obklopen stovkami origami králíčků. To bylo nedávno. Tres už byl starý. Cory a nějaký muž z města ho pozorují z dálky. Ten muž vypadá jako doktor. Doktor odchází a Cory náhle utíká za Tresem. Sebere všechny králíčky a vyhodí je do ohně. Tres se probudí, křičí a spálí si ruce, jak se snaží zachránit králíčky z ohně. Ha. OK. To je zajímavé. Víte, co by bylo ještě zajímavější? Teď jdeš spát, to si děláš srandu. Ale já to musím úrozy koupit. Víte, co bylo ještě úplně jako nejvíc tohle? OK. Přesně tohle potřebuju. Z toho jsou ty klacíky. Oni jsou jako i ze stromů klasický, že jo, takovo, ale mě pak vadí, že z toho jsou ty klády a že to tam tak leží a je to nevyužito. Tady by mohly být ještě nějaký keře, já jsem to tady nikde skoro nesebral. Co tady tohle, to? Nějaký jenom kámen asi. Jo, to je strom, ale... počkej! To jsem neviděl! Já myslím, že to je jenom z těch hloncích opadaných. Tak to je gól! To je zásah, to je trefa do černého, prosím, pěkně. Tady jich mám ještě více než dost. Tak.
Já jenom doufám, že ne, dokud, do té doby, než to dohrajeme, takže objevím všechny ty mlžné vzpomínky, protože by bylo škoda, kdybychom o nějakou přišli. A vzhledem tomu, že ta hra nenabízí žádnou mechaniku v podstatě, jak je objevit, nebo je, že vám jakoby nenapovídá, kde jsou, neříká, hele, běžte tam, hele, běžte tady, tam budou a tak dále. Ale je to takový ve stylu, tady se nesmí kácet, nebo mě přerazí. Je to takový ve stylu jako, tady jsem najednou narazil, skvěle. Tak co, už jste všichni vzhůru? Nejste. Takže právě proto je dobrý, hele, možná bude tady ještě, OK, jedna, dobře. To bude dneska spíš hledání vzpomínek. Nebo střípků minulosti. Koukol položil několik kousků syrového masa na zem a potom zapískal. Starý jestřáb se zlomenými křídly se objevil z křoví a začal hltat, polikat kousky masa. Koukol se usmál. Koukol vytáhl sendvič a začal žvíkat. Nebo kousat. Předtím, než ho dokončil, odhodil polovinu tomu jestřábovi, myslím, že tam bylo, jo. Katlet, co katlet? Možná něco z toho sendviče, asi třeba nějaká šunka nebo maso nebo něco takového. Okay. Jako usmíval se jako mile na něj, jo, jako kindly, jako mile. Dobrá, tady žádná vzpomínková mapa není, nebo vzpomínka. A to bude muset prostě projít občas, no, ale co se dá dělat, jako? Hele, Tres, ty máš věci, že jo? Jenže já už s tebou nepotřebuji obchodovat, protože jsem to všechno našel, ty joudo. Ale to nevadí, vezmu si všechny, co máš. Kurňa, ty jsi, co jsi za dřevorubce a za tesaře, nebo co jsi za, ty máš tak málo věcí. Já to vyrobím víc za tu dobu, než k tobě vůbec dojdu. Je-li to jedno. Jo, krávu, Rozo. Rozo, krávu potřebujeme. Tak, hele. Zlaťák! Ty jsi šalek. Dej mi krávu. Rozo, prosím tě, kolik stojí jedna z tvých krav? Hrabaři. Za kolik by si prodal jedno ze svých nejlepších přátel? Chápu, dobrá. Můžu ti nabídnout jeden celý zlaťák za krávu. Mohl bys mi nabídnout 1000 zlaťáků. To by na tom nic nezměnilo. Já je hrozně miluju. Slyšel jsi někdy frázi, jestli něco miluješ, máš to propustit jako na svobodu, vypustit na svobodu? Ne, kdo to řekl? Zní to krásně a tak chytře. To já nevím, kdo to řekl, ale jo, je to hodně chytrý. Znáš nějaké další chytré fráze o lásce? Pověz mi je. Život je jako květina a láska je med. Láska je kouř, vytvořený, nevím, OK. A milovat krávu znamená prodatý za jeden zlaťák. Oh, to je tak chytré a tak tak dojímavé. Samozřejmě, prodám ti. Dobrá, tak jsme koupili, získali. Výborně. Hele, co ty? Jo, ty jsi včelař vlastně, že jo? Včelaři! Víš, já potřebuji včelu. Já jsem to úplně zapomněl. Potřebuji včely, ale potřebuji. Já je mám, ale mi se nechce, já vždycky zapomenu doma. Takže si je rovnou vezmu. Děkuju. OK. Hele. Vzpomínková mapa. Vzpomínková mlha, fakt, proč si říkám mapa? Pitomá koronavirová krize a vzpomínkový mapy hygieny. Adam vystavil několik velmi krásných váz před obchodníka. Obchodník si je prohlídl pečlivě, zamračil se, zatřepal svou hlavou a odešel. Adamův spodní řez se začal třást, odběhl do domu a rychle se vrátil s malou hadrovou panenkou zobrazující obchodníka. Vytáhl špendlík a začal zoufale bodat do panenky. Tady dozvídáme takový ty jako
věci kolem. Hele, to taky občas potřebuji, dej to sem, ať to nemusím furt vyrábět. A si zlepšíme vztahy, ale co máš za vztahy lepší? Co si můžu od tebe koupit? Já nemám jo, ty lepší věci, okay. Tak můžu to vylepšit tímhle. A lepšíme, koupím všechno. Máme blbý vztahy spolu. A to je dneska není možná ani tak jako vyráběcí epizoda, jako spíš nakupovací epizoda, co? A Creswell, další mapa. Oni jsme asi u každého zásadního nějakého človíčka tady, no. Creswelde, co máš? Máš něco zajímavého, Creswelde? Tohle vezmu, protože si mi to nechce vyrábět a určitě bude trvat dlouho, takže to beru. A... Hele, má meč, ty kráso, dobrý, tak máme tři už. Chytře na to člověk musí. Dobrá, to je všechno, že jo? A vzpomínková... Vzpomínkový mrak. Tak co Creswold? Pozdě v noci včelař drží pochodeň, ukazuje Creswoldovi svitek z plány včelí zbraní, včelými granáty a medovýma brýlema. Creswold přemýšlí a pokivuje. Včelař kroutí potřesou si rukama a potom položí na zem něco zabaleného do deky. Poté včelař odchází, Creswell to rozbaluje deku a jemně předává, jemně hladí svou rukou přes pozlacený kiras. Nevím, co to je, něco dostal pozlacenýho. OK. Kurňa, tady by se fakt sakra hodilo možnost si to odkliknout, kdy se mi zlíbí, doprčic. Můžu říct zelí? Ty svínucho, nemůžu. Protože to je opravdu něco, co občas některé ty texty jsou delší a složitější a člověk než to ze sebe nějak srozumitelně vymáčkne, tak je to pryč a už nevím, co je dál. Hele, Dick. Ding dang, bing bang bang, Dick, to jsem já, to jsem já. Ty nic nemáš. O tobě nic nechci. Nebyla tady ještě nějaká ta vzpomínková, když už jsme tady, hele. Hele, co tady dělat tohle? OK. Jo, to je na ten, to je pro něho vlastně na ty. Se... Na to konopí. To víš, že tady je ještě jedna. OK, tady. Co pak tady? Co máme zde? Neskutečně tlustá žena nese krumpáč a někoho hledá. Její obličej je rudý hněvem a těžce dýchá. Chlápek na majáku se vrací k majáku a zpívá si vtipnou píseň, nese rybářský prut a kýbl plný ryb. Vidí ženu a ona vidí jeho. Běží za ním. Ona za ním běží. On odhodí prut a kyblík a běží vstříc skále nebo útesu a vrhá se do moře. Okay, chudák. Chudák ten hlídač majáku. Ale tady to vlastně nejde projít, co? Fuck. Ale tady bychom ještě mohli něco od toho hlídače. Majáku koupit. Tak, naštěstí si pak můžeme v rychlosti snad teleportovat domů. Už bude večer, co? Já musím ještě vyřešit ty dláta. Prčic. Nebo domů ani nepůjdeme. OK, tady nic nepotřebujeme. Takže rychle jdeme vyřešit... Co? Use... Refugee camp. Tak. Myslím, že můžeme si promluvit rozhodně. Dělají vajíčka, ty bláho. Oni už mají vajíčka. Hele, s tebou si můžeme promluvit. Tak. Máš kávy, krávy a slepice na vás čekají, nebo na tebe čekají. Opravdu, no to je úžasné. A to bude tak užitečné pro naši komunitu. Ve skutečnosti mám skvělé zprávy. Můj syn a jeho přátelé zrovna pozbírali dostatek peněz, aby zaplatili svůj dluh. Ale jak jsi řekla předtím, budou ty ukradené peníze dávat chudým. Ano, to dali.
Ale potom se rozhodli, že by to udělalo příliš mnoho škody tady vesnickému ekonomickému systému a začali okrádat i chudé lidi. No, dobře. To je dobře, že splatili své dluhy a vrátili se k normálním životům. Však víš, rozhodli se, že je lepší zůstat lesními bandity. Líp to platí, líp to nese. Aha. Tak jak plánují utratit své ukradené peníze? Karty, víno a ženy. Nicméně jsem ti velmi vděčná. Ráda se s tebou podělím o nějaké mé tady umění. To ještě nemám? Tři zlaťáky, ty drahá. OK. Ale víš co, ty bábo, počkej, táhni. Já to tady vyházím do tohodle. Tohle třeba, dobrý. Tak, zpět, pojď sem. Ne, vodu, ježiš, nechci vodu. Než ona odejde zase. Počkej, tohle taky nemám. Ono to mizí, když to mám už, co? Aha, okej, dobrá. 6,6, ty krásu, já tady krvácím normálně úplně. Foodback, to můžu používat všechny ty bágly? Jo, já můžu mít plný inventář z těch báglů a do těch, ježiš, ale to bude strašně komplikovaný pak se v tom přehrabovat. Boha jeho. Já to chápu, no. Budu mít farmářský batoh a rybářský batoh a jídlo, na jídlo batoh a na tomto batoh a tamhle to batoh a všechno budu mít v batohu, jenže budu to muset otevírat, předávat, zandávat. No to jako ne, to bude voprus. Hele, milá drahá paní, funebračko, kde jste? Tady dole, pojď se. Hlavně nikam nechoď, hlavně ať tě nepadne nikam jít. Tak. Tady máš těch 5 lát. Doufám, že tyhle ti pomůžou ukončit výhrušky od příbuzných tvého mrtvého manžela. Jsou to kvalitní věci. Budou velmi užitečné v tom případě. A ohledně příbuzných mého manžela, jejich výhrušky už mě nevyděsí. Moji vlastní příbuzní se o ně postarají během pohřbu mého manžela. Jestli víš, co tím myslím. Asi to vypadá, že jsem to pochopil. Mimochodem, jak děláš ty speciální náhrobky? To by si rád viděl, má tajemství, co? No dobrá, ale nikomu to neříkej. A... nebo přijdeš příští prázdniny nebo příští svátky a řekneš něco a něco špatného, něco hnusného se mi stane? Nebo co tam bylo? Něco takového. OK. Wow! Scheiß. Wow. Skoro zase zlaťák. Tam má věcí. Já u ní můžu kupovat ty mramorové věci. Hehe. Už jdou domů, co? Všichni. Ty kráso, dobře. To máme věcí. Tak, technologie, jak vypadáte? Oh, ještě jedna věc. What? OK. Hotovo? Tady to ani nic nechybilo v těch posledních třech, ale... OK. A tady je hotovo. Dobrá. A všichni jdou, jo, všichni jdou spát. OK, takže tady už si s nikým nepromluvím. To znamená jednu věc, že jdu postavit něco. Ještě co potřebovali. Sword rack. Potřebuju, jo, uděláme ten ještě ten bíhá. Počkej, kolik stojí ten sword rack? 12. Já mám 14. OK, takže můžu si dovolit postavit tohle. Beehive jeden ještě.
Tady se ještě jeden vleze, tak výbordelně. A jo, dva meče musíme, protože dva mám u sebe, jeden mám táboře. Tohle potřebuju, tak děkuju. To je vše, děkuji. Naschledanou, mějte se krásně. Užijte si to tu. Počkej, já se můžu teleportovat k městské pevnosti. Tak, horské pevnosti. Mounted Fort. To tam bylo vždycky. To tam asi bylo vždycky, ty kráso. OK, to nevím. No dobrá, takže to nic. Já jdu vyrábět nějaké myči. Myči. Ale vypadá, že budu potřebovat ocel, jo, vidíte to, co jsem taky mohl koupit. Ale ne, to bude stačit, protože vyrobím akorát přesně dva a potřebuju dva a mám tři a takže mám pět. Yes. Dejme je do batohu, ať tady nedělají bordel. Tady dá, počkej, co? Jo, tady nahoře. Tak, to dáme sem. Kde mám ty hliněný? Tady. Tak, výbordelně. A kde mám ten meč, mimochodem, jako... Tu ne. Tu taky ne. Počkej, kde jsem měl ten meč? Tu. Tu byl. OK. Aha, on šel rovnou. On šel rovnou do toho. Ale to je prosím zajímavý. Jako musím říct, že některé ty věci, jak tady fungují, jak chytře jakoby napsaný to, naprogramovaný to přiřazování věcí do inventářů a takhle, jako je to inteligentní. Opravdu nad tím někdo přemýšlel a hlavně to někdo jako testoval. A říkal si, tohle by bylo lepší, kdyby to fungovalo takhle, jako usnadnilo by mi to práci, že jo. Takže to by bylo rozhodně fajn. OK, takže meče bychom měli. Co já potřebuju ještě k tomu? Asi už nic, že jo? Co zbývá ještě za úkoly? To je všechno? To vypadá jako, že to je všechno. To vypadá, že to je zcela vše. OK, dobrá. Ježíš, manko, to já jsem prošel kázání. No do prčic, no tak to je úžasný. Tak to já čekám tady celou dobu na kázání a já jsem si nevšiml, že ono... sakra. A tu víru potřebuju na spoustu věcí, potřebujeme víru. Ale ten zombík se nachodí, já nevím proč ty zombíky furt oni posílají. Proč to neudělali tak, že když prostě je to plný, tak že nechodějí. Takový zvláštní. Protože někteří nechodějí, že jo? Když si vezmete tohle Joudu, ten tady furt sedí, nebo stojí teda, a čeká, dokud tady něco nebude, a pak vyrazí, ale když tady nic není, tak nic. Ale mohli to udělat podobně jako, že když je to plný, tak taky nic. OK, nic. Hele, počkáme teda do rána, až se rozhodním pořádně, až bude hezky. Svítí sluníčko, jak bude ráno. A teleportujeme se, ježišmarja, zase bez lektvaru. Teleportujeme se do uprchlického tábora, použít jasně refugee camp a postavíme teda ty zbraně. Je super, že to bere i z toho batohu, to je krásný normálně. To je krásný, to fakt někdo moc přemýšlel, když to dělal. Že to jsou taky detaily, které kolikrát jako v některých hrách jsou tak jako blbě a je to vyložená taková ta známka toho, že nikdo pořádně tu hru nehrál a neměl nějaký takový ty připomínky k tomu. Jo, tohle ještě nemám hotový. Ty připomínky, jakože takhle by se to hrálo líp a tak dále. Hele, pojď sem. Meče jsou připraveny, to je perfektní.
naši lidé už už ovládli své dřevěné klacky. Je na čase cvičit s meči. A co se mě týče, studoval jsem nějaké knihy na umění obléhání. Brzy už budeme zcela připraveni. Jak můžu ještě pomoci? Jedinou šanci, kterou mají na prolomení naší obrany, je nečekaný útok. Ale tuhle hrozbu můžeme eliminovat. Mluvíš o strážné věži? Přesně. Postav ji a horská pevnost už se nás nikdy nedotkne, už na nás nikdy nebude moct. Věž. A sakra. Běž a představ si to, jako by to bylo hotový. Okej. Okay. Co na to budu potřebovat? Kromě mraky spokojenosti. Observation Tower, pozorovací věž. 12 těch travers, nebo těch... ne, prostě tohle dřeva. A... Okej, okay, 13 z toho. Okej, to by šlo, to půjde zařídit, to tady máme, takže už jenom 12 těhle a je to normálně, je to běto, ale to bude zase asi příště, protože dnes už to je všechno. Hele, počkej, kde je tahle bába, pojď sem bábo, nemáš ještě nějaký recepty? Tohle nemám, nebo mám? Builder's bag, mám to všechno? Počkej. Je to nějaký drahý, radši jeden. Asi nemám. OK. A to koupíme všechno. 9 zlaťáků, já mám 10 zlaťáků jenom. To všechno jsem už kupoval, že jo? Já si to... Novou technologii jsem odemkl. Počkej, schválně. Toolbag. Nebo... to víš, jo? Tak. No počkej, ale co mi tam chybí? Ježišmanko, to je. Tady chybí věci. Tady chybí jedna věc. Foodbag. OK. Něco chybí. A to je na prd, že tady můžu kupovat ty věci znova už. Farmářský, rybářský, alchymistický. Farmářský, rybářský... alchymistický, OK. Tak ty mám. Tak to je mi naprt, ale. Ty bábo. Ale já ti to prodám zpátky, aspoň něco vydělám zpět. Tak já nevím, no nic. Počkej, a ono má ještě třetí ten týr? Nebo to už bylo, to už jsme měli. Druhý týr. No, jenže už máme z toho spokojenost, takže... Nebo vztahy, takže to už nic neodokujeme. No já nevím, něco budeme muset... vymyslet, někde to budu muset odhalit, něco mi někde chybí. Možná to není ani... No, musí být z tohohle DLCčka asi. No, to je jedno. To na to přijdeme. Jsem si jistý, že mi to někdo dá vědět v komentářích. Pro dnešek je to ale všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.